Dobrý den, přátelé. Jeden poté, tedy po pondělním monitoru, a abych byl ještě přesnější, tak tedy dnes je 24. ledna 2023 a právě začíná hodina nazvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Máme k dispozici necelých 59 minut, tak pojďme na to. Hned na začátku tady mám Gatestone Institute a Judith Bergmanovou. Čína provozuje po celém světě ilegální policejní stanice. Podle nedávné zprávy nevládní organizace Safeguard Defenders, která se zabývá ochranou lidských práv, zřídila Čína ve 30 státech nejméně 54 policejních stanic. Zřídila je mimo jiné ve Spojených státech, v New Yorku, Kanadě, Španělsku, Itálii, Francii. Nizozemsku, Velké Británii, Maďarsku, Portugalsku a v České republice, Brazílii, Argentině a Nigerii. Většina těchto policejních stanic se nachází v Evropě, mimo jiné devět takových stanic je ve velkých španělských městech, čtyři v Itálii a tři v Paříži. Podle Pítra Dálina, ředitele organizace Safeguard Defenders, jsou však tyto policejní stanice jen špičkou ledovce. Jsme přesvědčeni, že jich je mnohem více, protože tyto patří pouze do dvou jurisdikcí Fučou a Chingtien, odkud pochází většina Číňanů ve Španělsku, a Čína sama přiznává, že zahájila tento projekt v deseti jurisdikcích, takže jich může být až pětkrát více. Policejní stanice jsou součástí čínské kampaně, jejímž cílem je přesvědčit, v uvozovkách přesvědčit, čínské občany podezřelé z trestných činů, zejména telekomunikačních podvodů, ale také politických zločinů, jako je politický dizent, aby se vrátili do Číny a čelili trestnímu stíhání. Čína přitom nevyhrožuje pouze samotným čínským občanům, ale také členům jejich rodin kteří zůstali v Číně. Podobné výhrušky trvají již několik let. V roce 2020 upozornil ředitel FBI Christopher Wray na případ z USA, kdy čínský vládní emisar navštívil jednoho Číňana tzv. cíl a řekl mu, že si může vybrat mezi návratem do Číny a sebevraždou. Čínské ministerstvo veřejné bezpečnosti 17. srpna 2022 uvedlo, od dubna 2021 do července 2022 se v Číně výrazně snížil počet případů přeshraničních telekomunikačních podvodů zaměřených na čínské obyvatele, přičemž 230 tisíc podezřelých ze spáchání telekomunikačních podvodů bylo přesvědčováno k tomu, aby se vrátili do Číny a přiznali se ke svým trestným činům. Oficiální pokyny výslovně uvádějí různé nástroje, které jsou k dispozici k přesvědčení těchto cílů, aby se dobrovolně vrátili do Číny a čelili obvinění, napsala nevládní organizace Safeguard Defenders. Patří mezi ně i zaměření se na děti údajných podezřelých v Číně, kterým je odepřeno právo na vzdělání, a také podobná taktika zaměřená na rodinné příslušníky a příbuzné. Stručně řečeno, jde o plnohodnotný test za asociaci s podezřelým, který má podezřelé povzbudit k návratu ze zahraničí. Čínské zahraniční policejní stanice údajně plní pouze administrativní a konzulární funkce, ale ve skutečnosti fungují jako organizace, které Číňanům zahraničí vyhrožují, aby se vrátili do Číny a neberou žádný ohled na nezbytné zákonné požadavky podle mezinárodního práva. To říká organizace Safeguard Defenders. Tyto metody umožňují komunistické straně Číny a jejím bezpečnostním orgánům obcházet běžné dvoustranné mechanizmy policejní a soudní spolupráce, čímž vážně narušují mezinárodní právo a územní celistvo dotčených třetích zemí. Tím, že se komunistická strana Číny vyhýbá běžný mechanismu spolupráce, se jí daří vyhýbat se rostoucímu dohledu nad dodržováním lidských práv a následným obtížím, s nimiž se potýká při získávání uprchlíků zpět prostřednictvím soudních řízení, jako jsou formální žádosti o vydání. Číňané legálně pobývající v zahraničí jsou tak plně vystaveni nelegálnímu pronásledování ze strany čínské policie, přičemž ochrana, kterou jim teoreticky poskytuje vnitrostátní i mezinárodní právo, je minimální nebo žádná. Otevřeně označené jako zahraniční policejní služebny například při obnovování čínských řidičských průkazů na dálku a dalších úkonech náležejících tradičně konzulátům. Tyto policejní stanice slouží ovšem také k zlověstnějším úkolům, neboť přispívají k rozhodování, potírání všech druhů nezákonné a trestné činnosti, do níž jsou zapojeni Číňané žijící v zahraničí. Policejní stanice se také samozřejmě zaměřují na Číňany žijící v zahraničí, kteří nesouhlasí s režimem. Cílem těchto kampaní je jak potlačení disentu, tak i umlčení lidí, řekla Laura Hart, vedoucí projektu organizace Safeguard Defenders. Lidé se proto bojí. Lidé, kteří jsou terčem útoků a mají rodinné příslušníky v Číně, se bojí promluvit. Zásadní je, že tyto policejní stanice fungují bez souhlasu a vědomí hostitelských zemí, jako je například v Nizozemsku, kde jedna z policejních stanic působí v obyčejném přízemním bytě v Rotterdamu, který patří malé čínské firmě poskytující služby hodinového manžela. Několik zemí, například Kanada, Nizozemsko, Velká Británie, Portugalsko a Španělsko, nyní tuto záležitost vyšetřuje a některé z nich již vznesly požadavek na uzavření čínských zahraničních policejních stanic na svém území. Požádali jsme čínského velvyslance o úplné objasnění tzv. policejních služebních stanic, které v Nizozemsku plní úkoly jménem čínské vlády, tvítoval nizozemský minister zahraničí Vopke Hoesta. Vzhledem k tomu, že k tomu nebylo od Nizozemska vyžádáno žádné povolení, ministerstvo informovalo velvyslance, že tyto stanice musí být okamžitě uzavřeny, Kromě toho, tyto policejní stanice vyšetřuje i samotné Nizozemsko, aby zjistilo jejich přesnou činnost. V USA ředitel FBI Christopher Wray uvedl, že FBI tuto záležitost vyšetřuje. Jsme si vědomi existence těchto policejních stanic. Podle mě je nehorázné, že by si čínská policie pokoušela založit pobočku třeba v New Yorku, řekněme, bez žádné koordinace porušuje to suverenitu a obchází to standardní procesy spolupráce soudů a orgánů činných v trestním řízení. Christopher Wray dodal, že FBI zkoumá příslušné právní parametry a uvedl, že FBI zahájila vyšetřování obtěžování, pronásledování, sledování a vydírání Číňanů žijících v USA, kteří se kriticky vyjadřovali o čínském prezidentovi Xi Jinpingovi. Je to skutečný problém a něco, o čem hovoříme i s našimi zahraničními partnery, protože nejsme jedinou zemí, kde k tomu došlo. Peking naprosto nepřekvapivě jakékoliv pochybení popřel. Organizace, které jste zmínil, nejsou policejní stanice ani centra policejních služeb. Trval na svém mluvčí čínského ministerstva zahraničí Chao Li Tien Chao. Jejich činnost spočívá v pomoci místním čínským občanům s prodloužením prošlého řidičského průkazu online a v poskytnutí místa konání pro lékařské prohlídky. Španělský deník El Correo nicméně citoval nejmenovaného úředníka čínského ministerstva zahraničí v Šanghaji, který údajně připustil, že policejní stanice v zahraničí odpovídají tomu, jak Čína obvykle postupuje. Dvoustranné dohody jsou velmi těžkopádné a Evropa se zdáhá vydávat údajné pachatele do Číny. Nevidím nic špatného na tom, že se na zločince vyvíjí nátlak, aby je bylo možné postavit před soud. Organizace Safeguard Defenders dotčené státy vyzvala, aby proti čínským policejním stanicím urychleně zakročili. Vyzýváme poslance, aby přinutili své vlády se tímto problémem zabývat. Zeptali se jich zda a jak je tato praxe monitorována, v jakém rozsahu se takové operace v jejich zemi provádějí a jaká opatření byla proti nim přijata. Pokud tyto země nechtějí Číně umožnit na svém území provádění policejních kontrol menšinových skupin, prováděných často záměrně na úkor cílové země a její politiky, tak musí přijmout opatření na ochranu rychle rostoucí čínské diaspory. Cílem těchto kontrol je čínskou diasporu zastrašit, aby se na celém světě podřídila komunistické straně Číny. Je třeba urychleně zavést specializované mechanizmy pro podávání zpráv a ochranu. Pokračovat budeme s CZ24 News jak nikým nevolená rodina Sorosových ovlivňuje politiku po celém světě. V posledních letech již 92-letý George Soros postupně předává své žezlo nejmladšímu synovi Alexandrovi. Ten jde plně ve svého otce a i svým životním stylem plně zapadá do vládnoucí ideologie. Nikdo ze Sorošových, tedy ani otec, ani jeho syn, který na letošním srazu Světového ekonomického fóra zřejmě již oficiálně převzal žezlo, nikdy nebyl nikam zvolen, přesto jejich vliv na politiku je bezprecedentní. Pokud se tak někdo utěšoval tím, že je Soroš již příliš starý a dlouho již svoji podvratnou činnost nebude provozovat, pak se mýlil. Svého syna zaučuje už nejméně deset let, a v posledních letech již u většinu agendy převzal právě Alexander Soros. Otec mu nezanechal právě málo. Hovoříme o částkách, které průměrný evropský stát vynaloží za jeden rok například na celý vzdělávací systém od mateřské školy po univerzitu nebo za šest měsíců na celý důchodový systém, včetně důchodů. Od roku 2000 zaplatil George Soros 21 miliard amerických dolarů, ekvivalent je 19,3 miliard eur, skupinám a politikům, aby pomohl levicovým politickým sociálním silám dosáhnout úspěchu. Vyplývá to z dokumentů, které odhalilo konzervativní neziskové združení Capital Research Center se sídlem ve Washingtonu, D.C. 92-letý miliardář, který zbohatl zejména spekulacemi, tak jen v roce 2021 investoval do posílení systémové liberální levice více než 2,7 miliardy dolarů. Narodil se v Maďarsku, není voleným zástupcem žádného státu a ani není aktivní ve veřejné funkci a přesto cestuje po světě jako státník, setkává se s politiky a financuje je. Také na srazech Světového ekonomického fóra si Soros každoročně zajišťoval kontakty. Letos již v Davosu zastupoval Sorosovo impérium syn Alexander. Ten se sešel s různými systémovými politiky, mimo jiné podpořil i zástupce nové brazilské vlády, která se dostala na svůj post podobně nekalým způsobem jako Biden. Soros si nikdy netajil svým cílem využít obrovské bohatství, které získal na kapitalistických trzích k přetvoření země k obrazu svému. Soros proto investuje do různých lobistických skupin a nadací, včetně radikálních zájmových skupin, jako jsou různí klimatičtí aktivisté. Jako jedinec s politickými cíly jde od politika k politikovi, a má také své lidi v nadnárodních organizacích, jako je Evropský soud pro lidská práva. Kupuje si mainstreamová média a ovlivňuje tak témata, kterými se zabývají a jejich interpretaci. Vždy jde o rozklad tradičních struktur, jako je rodina, kultura, národy, ale také diskriminaci bělochů, genderovou ideologii, ilegální imigraci. Sorošovi podporují i uvolnění volebních zákonů, snížení volebního věku a potraty a nešetří jasnými pokyny pro příjemce peněžních darů. Například v roce 2021 dala Sorošova síť 2,5 milionu dolarů mediální společnosti Courier Newsroom, která obvinila pravicová média a politické osobnosti z úmyslného šíření dezinformací. Sorošovou organizací jsou štědře dotováni i tzv. ověřovatelé faktů. Internetová organizace Barva změny, založená Van Jonesem, carem zelených pracovních míst a chráněncem bývalého levicového amerického prezidenta Baracka Obamy, obdržela od Soroše 17,5 milionů dolarů. Podle Capital Research Center tato skupina vede kampaně zaměřené na útoky na konzervativní jednotlivce, umlčování konzervativních mediálních expertů a diskreditaci konzervativních organizací. Ale Sorosovi se nespokojí se zasahováním do společnosti prostřednictvím organizací. Obrací se také přímo na politiky a státní zástupce. Financují tak ty, kteří reprezentují obzvláště radikální levicové postoje. Soros údajně v roce 2022 utratil 40 milionů dolarů za politické kampaně 75 levicových prokurátorů ve Spojených státech. Loni v listopadu Wall Street Journal poznamenal, že miliardář byl největším dárcem v amerických volbách do kongresu když daroval 128 milionů dolarů na financování demokratických výborů, to jest levicových politiků. Capital Research Center ve své zprávě poukázala na to, že přiznané Sorosovy výdaje jsou pravděpodobně jen špičkou ledovce. Mám tu něco pro gurmány, gurmety, ale i pro ty, kteří se prostě jenom normálně chtějí najíst. Přede mnou je francouzský rezistance republikén, tedy republikánský odboj. V něm píše Christine Tasínová o tom, že EU a Macron nás nutí jíst cvrčky a kobylky skryté v mouce. A protože v tom má prsty EU a von Lajenová, tak Bůh ví, jak je to u nás, tak slyšte. Co chcete, Zdá se, že planetě by bylo lépe, kdybychom přestali jíst maso. A protože stále potřebujeme bílkoviny, našli řešení. Šváb, šváb, říkám vám, už vidím Omarasy, jak v remejku filmu Představivost nahrazuje falešnou doktorku Toanet. Nyní zjišťujeme, že EU již více než rok podepisuje povolení k dovozu nejrůznějšího hmyzu z Ázie a jeho přidávání do našich potravin, rozdrceného, přeměněného na prášek, bez našeho vědomí. A co víc, hrůzy der Lajenové byly přeneseny do našeho práva a černé na bílém zapsány do francouzského úředního věstníku. S dovolením nás klamou, záměrně uvádějí v omyl, protože hmyz, kterým se rozhodli nás krmit, je ve složení obsažen jen zřídka, s výjimkou mouky určené snobům, gaučům, ekolům, kteří milují exotiku a těší se z představy, že jedí chléb ze sarančecí mouky. Je to stále vzácné, protože vědí, že to není naše kultura a že není důvod, proč by se Evropané, kteří mají vše, co potřebují k jídlu, měli omezovat na konzumaci lučních koníků a vědí, že výrobky s nápisem obsahuje luční koníky, cvečky, šváby nebo zlatý cvrčí prášek, by mohli zůstat na rukou obchodníků nebo v rukách obchodníků a dalších distributorů. Neoznačují tedy přesné složení výrobku. Parchanti si dovolí cokoliv, podle toho je poznáte. Mají jen dvě obavy: že je bude jíst alergik a zemře, a že vegetariáni budou jíst živočišné bílkoviny, což je naprostý zločin. Proto našli způsob, jak to obejít. Od nynějška si dávejte pozor, když uvidíte na balíčku mouky, balíčku dětských koláčků nebo mražené pici některou z těchto poznámek. Obsahuje živočišné bílkoviny nebo obsahuje bílkoviné mouky. Nejhorší je, že v mouce už je spousta pečeného amletého hmyzu, a tedy v chlebu, pice, koláčích, sušenkách, omáčkách, zpracovaných bramborových výrobcích, cereálních tyčinkách, polévkách na půltech a dalších potravinách v prášku téměř všude. A my tomu samozřejmě nevěnujeme pozornost. Představte si, že takové svinstvo přichází v balíčci mouky a pečiva, které kupujete už léta. Více než kdy jindy je odpovědí domácí, vím, že to zabere čas, ale mezi pojídáním švábů, aniž byste o tom věděli, a kratším časem stráveným u televize nebo Netflixu, si budete muset vybrat, přátelé. A to pod podmínkou, že si vše zkontrolujete, protože k vaření potřebujete mouku a řadu prvků, které jsou a budou kontaminované. Neváhejte si o problému promluvit se svým pekařem, slušně ho požádejte, aby zkontroloval složení své mouky. To tež platí pro vašeho řezníka, který nabízí lahůdky. Jakou mouku používá? Jsem si jistý, že 99% pekařů, cukrářů, řezníků, lahůdkářů a potravinářů o tom vůbec neví. To je náš úkol jako odpůlců okamžiku. Všude je třeba dát najevo, co nám dělají. Užitečně nám to připomíná článek na stejné téma v Info. Zavedení hmyzu do našeho jídelníčku by prý mělo jen výhody. Počet zpráv a dopisů institucí, které chválí konzumaci hmyzu Evropany, se zvyšuje. Tváří v tvář nedostatku přírodních zdrojů a rostoucí světové populaci bychom neměli ani na výběr. My, méně než 10 obyvatel planety, my, kteří jsme nejneplodnější ze všech obyvatel světa, my, kteří v současnosti znečišťujeme méně než ostatní, bychom měli měnit své návyky. A v neposlední řadě proto, že tentokrát mluvíme o primární potřebě člověka. Napadá mě taková myšlenka. Doufám si doufat, že biomouka bude ušetřena, ale nic není méně jisté. Rozhodli se, že nás nechají zemřít, a pokud se jim to nepodaří, že naše identita zmizí až ke genům, které jsou nevyhnutelně generaci za generací modifikovány i potravinami. Teď si dáme vzhled RU. Evropa zmateně hledá recept na pokoření Ruska. Usnesení Evropského parlamentu nejsou závazná. Naše četné pokusy o jednání, žádosti o jednání Západ vyděsili a unavili. Takto komentují ruští politici usnesení Evropského parlamentu o myšlence zvláštního tribunálu, který by odsoudil Rusko. Toto usnesení skutečně vysílá určitý signál, ale ne takový, jaký přímo říká. Evropský parlament přijal 19. ledna usnesení, v němž vyzval orgány EU, aby usilovali o mezinárodní podporu iniciativy na zřízení tribunálu pro případ agrese proti Ukrajině. Iniciativu podpořilo 472 poslanců. 19 bylo proti a 33 se zdrželo hlasování. Rozhodnutí Evropského parlamentu nejsou závazná a samotný význam usnesení je spíše abstraktní. Je třeba zajistit podporu myšlence zvláštního tribunálu v uvozovkách zvláštního tribunálu ve valném schromáždění OSN, Radě Evropy, OPSE a G7 a přípravné práce na zvláštním tribunálu by měly být zahájeny neprodleně. Není jasné, kdo a v jakém pořadí by ji měl zřídit, místo toho, aby se obrátil na francouzské ministerstvo zahraničí, které v tomto směru pracuje od 30. listopadu loňského roku. Celkově se jedná o nesmyslnou politickou deklaraci. Skutečnost, že tomu tak je, potvrzují i diplomaté pracující v OSN. Historicky vytvářela tribunály pouze Rada bezpečnosti ale Rusko má v ní právo veta, takže orgán vytvořený na základě takové rezoluce, i když ho nazýváme tribunálem, nemůže v praxi provádět žádné donucovací akce, včetně vydávání zatykačů. Nabízí se oprávněná otázka. Není to žádné tajemství, usnesení obsahuje naprosto dostatečný popis cílů jeho přijetí. Parlament je pevně přesvědčen, že zřízení zvláštního tribunálu vyšle ruské společnosti i mezinárodnímu společenství velmi jasný signál, že prezident Putin a celé ruské vedení mohou být odsouzeni za zločin agrese na Ukrajině. Signál, který vysílají, je, že mohou být odsouzeni. Nebo také nemusí. Jak padají karty? Bývalý poslanec Nejvyšší rady Oleg Caryov se domnívá, že cílem rezoluce je pokračování války. Byla vytvořena proto, aby Rusko bojovalo ještě tvrději. Naše četné pokusy o vyjednávání, žádosti o vyjednávání, Západ vyděsili a vyčerpali. Tady je pro vás soud. Teď se bojte. Vytvoření tribunálu neutralizuje argumenty těch, kteří navrhují kapitulaci nebo čekají, až Rusko Za zastánců řízené porážky. Každému by teď mělo být jasné, pokud se pokusíme vyjednávat, nebo pokud prohrajeme, budeme přísně odsouzeni. Jediné vítězství. Tento názor má právo na existenci, ale nezapomínejme, že jde přesně o ten typ vývoje, který se západu kategoricky nelíbí. Rusko nemůže a nemělo by vyhrát. To řekl Macron. Rusko by nemělo vyhrát tuto válku. To řekl Scholz. Je v našem zájmu, aby tento druh agresivní politiky neměl úspěch. Toto je pro změnu Stoltenberg. Řešení, které by sjednotilo ruskou elitu k dosažení vítězství, by vedlo k výsledku, o kterém hovořil Josef Borel, evropský komisař pro zahraniční politiku. Rusko je velká země, je zvyklé bojovat až do konce, je zvyklé téměř prohrát a pak vše získat zpět. Udělala to s Napoleonem, udělala to s Hitlerem. Bylo by absurdní si myslet, že Rusko válku prohrálo. Evropa se přirozeně může domnívat, že Rusko nemá dostatek prostředků, aby se postavilo s jednocenému západu a jeho PMC Ukrajina. Je tu však ještě jedno riziko. Hlavním tématem západních analytiků při aplikaci na NVO je možnost eskalace. Čímž je myšleno použití jaderných zbraní? Například Tom Collina píše v listu The Hill: Bidenova administrativa se pohybuje na tenké hranici, když vyzbrojuje Ukrajinu stále sofistikovanějšími zbraněmi a zároveň se snaží vyhnout jaderné eskalaci. Podle Bidenova názoru nemůžeme dovolit Rusku, aby ovládlo Ukrajinu, ale nemůžeme ani ignorovat ruské jaderné hrozby. Důsledek těchto obav je velmi jednoduchý. Pokud by Rusko bylo ve válce poraženo, bylo by v pokušení použít jaderné zbraně. Důsledky by byly nepředvídatelné. Navíc, i kdyby Rusko řekněme nepoužilo jaderné zbraně, nebylo by to o nic lepší. Rozpad Ruska jako samozprávného státu by znamenal vnitřní konflikt v celém jeho rozsáhlém jedenáctičasovém pásmu a také zásah jiných zemí. A mimochodem, je tam více než 15 tisíc jaderných hlavic. V Davosu to řekl významný politolog Henry Kissinger. Západ tedy nemá zájem ani na vojenském vítězství, ani na vojenské porážce Ruska. Navíc se oprávněně obává porážky Ruska. Má zájem na tom, aby Rusko nezvítězilo, ale tak, aby nevytvářelo další hrozby. Proto například Západ neustále naznačuje, že si Rusko může ponechat Krym a možná i území Doněcké a Luhanské republiky od 23. února loňského roku. Proč je tedy zapotřebí usnesení Evropského parlamentu? Smyslem vyslaného signálu je s největší pravděpodobností právě to, že nikdo nebude souzen, ale ne nadarmo. Ale pokud, jak to vidí někteří západní politici, strana míru v ruském vedení nějakým způsobem odsunula stranu války a zahájila jednání, jehož výsledek bude vyhovovat západu, Ukrajině bude vyhovovat jen stěží, ale nevolníků se nikdo ptát nebude, to znamená, že se najde nějaká třetí cesta, ani katastrofální porážka Ruska, ani jaderný konflikt, ale něco mezi tím. Porážka Ruska. Ale ne až do jeho rozpadu. Ponížení Ruska, ale ne natolik, aby způsobil jadernou apokalypsu. Problém západu spočívá v tom, že v ruském vedení není žádná strana míru a žádná strana války. Moskva od počátku trvá na řešení všech problémů jednáním. To se týká celého souboru bezpečnostních záruk pro Rusko v rámci jeho současných hranic. Samotná speciální operace, jak bylo opakovaně zdůrazněno ruským vedením, byla vynucenou a nevyhnutelnou reakcí na bezpečnostní hrozby pro naši zemi. Není proto vůbec jasné, komu Západ a zejména Evropský parlament tyto signály vysílají. Možná se uklidňuje, hledá východisko, které je v této podobě vlastně stále zcela nemožné. Z tohoto usnesení však lze vyvodit závěr, který je blízký tomu, který učinil Carev. Západ zjevně hledá stopy rozkolu v ruském vedení, což znamená, že není připraven na jednání o bezpečnostních zárukách, které byly formulovány již koncem roku 2021. Proto bude speciální vojenská operace pokračovat bez ohledu na případná usnesení Evropského parlamentu. Až do vítězného konce Ruska. Následující text vyšel už 16. ledna na RGRU. Český překlad uveřejnila Aliance národních sil a přetiskl i mimo jiné Zvědavec. Otevřený dopis členům Rady Evropské unie od ruského filmového režiséra Nikity Michalkova. Rozhodnutím Rady EU číslo 2022 lomeno 2476 ze dne 16. prosince 2022, kterým se mění rozhodnutí EU číslo 269 lomeno 2014 o omezujících opatřeních proti jednání, které narušuje nebo ohrožuje územní celistvost, suverenitu a nezávislost Ukrajiny, jsem byl zařazen na sankční seznam EU. Jako odůvodnění pro zařazení se v rozhodnutí uvádí toto. Nikita Michalkov je ruský filmový režisér, herec a veřejná osobnost, který svými veřejnými prohlášeními aktivně podporoval agresivní válku Ruska proti Ukrajině. Od roku 2014 aktivně šíří kremelská propagandistická prohlášení o Ukrajině. Vyjádřil podporu anexi Krymu a uznání nezávislosti tzv. Doněcké a Luhanské republiky. Ospravedlnil ruskou agresivní válku zaměřenou na ochranu Donbasu před údajnými zločiny Ukrajiny proti civilistům. Obvinil Ukrajince z tzv. rusofobie s tím, že konflikt mezi oběma zeměmi je nevyhnutelný. Ukrajinštinu označil za katastrofu pro Rusko, protože prý vyjadřuje nenávist k zemi a šíří rusofobii. Michalkov vyzval k úplnému vyloučení výuky v ukrajinském jazyce na školách Donbasu. Podpořil nepravdivé prohlášení Kremlu o biologických zbraních na Ukrajině a o heroizovaných ruských válečných zajacích bojujících na Ukrajině. V roce 2022 mu byl na slavnostním ceremoniálu v Kremlu udělen titul hrdina práce a pronesl projev na podporu agresivní války proti Ukrajině. Já, Michalkov Nikita Sergejevič, filmový režisér, scénárista, producent, držitel Oscara, dvou zlatých lvů z filmového festivalu v Benátkách, Grand Prix festivalu v Cannes, a mnoha dalších cen o tom píšu jen proto, abych zdůraznil, že nejsem politik, ani státní úředník, ani státní zaměstnanec. Jsem ruský umělec, představitel starého ruského rodu a proto považuji za nutné říci k mému zařazení na sankční seznam EU následující. Nejprve vás žádám, abyste můj dopis nepovažovali za pokus vymanit se ze sankcí, kterým byl oznámeny, protože tyto sankce mi oznámili lidé, jejich slovům nebo činům nelze věřit. Stačí připomenout přiznání bývalé německé kancléřky paní Merkelové, bývalého prezidenta Ukrajiny Porošenka a bývalého prezidenta Francie Oanda, že všechna dlouhodobá jednání související s dohodami z Minsku byla cynickou lží, aby získali čas a prosadili v krásné zemi Ukrajina nelidskou rusofobii a krutý nacismus. Nebo si vzpomeňte, jak civilizovaný svět podporoval zákaz kievského režimu, aby ruští občané Ukrajiny mluvili a mysleli ve svém rodném ruském jazyce. A kromě toho jste pohrdali ústními sliby danými vedení Sovětského svazu o nešíření NATO na východ a obklíčili jste naši zemi ale nechci to rozebírat. To je příliš zřejmé nejen mě, ale i vám a proto vše, co děláte, je důsledným pokračováním univerzální lži a severoatlantické expanze. Chci mluvit o něčem jiném. Vy, co se považujete za civilizovanou demokratickou společnost, vyhlašujete sankce člověku, který svůj osobní názor vytváří ve své zemi, ve své vlasti, ve svém jazyce. 11 let jsem hostoval program Besogon na kanálu Rasia24 a po celých 11 let jsem nikdy nezměnil svůj pohled na žádnou z klíčových otázek, které jsem položil. Jen v loňském roce sledovalo 16 pořadů 229 milionů diváků. Opravdu nechápete, že toto číslo samo o sobě potvrzuje, že to, o čem mluvíme v našich pořadech, se týká velké většiny lidí žijících v Rusku? Protože nevíte, o čem mluvíte, prohlašujete mě za propagandistu Kremlu, ale pro informaci, pokud máte zájem, nedostávám od kanálu ani od státu ani korunu a pořad dělám na své vlastní náklady. Navíc pro čistotu experimentu není můj program přerušován reklamou, která by se mi, věřte, při takovém počtu zhlédnutí mohla stát zdrojem důležitých příjmů. Můj přenos není nikým cenzurován. V pondělí nahlásím televizní stanici název epizody, kterou odvysílají v pátek ráno. A kanál přijímá náš besogon až ve čtvrtek pozdě večer, aniž by o programu věděl něco jiného než název. Takže nikdo nemůže ovlivnit jeho obsah. Mohu prohlásit, že váš postoj ke mně se vyvinul právě po zhlédnutí mých pořadů a právě proto, že svou pravdivostí a nezávislostí pomáhají lidem zjistit pravdu. Nebudu lhát, dělá mi to radost. Ale pokud je to tak, nemohli jste neslyšet a nevidět. Kolikrát jsem v Besogonu volal, abyste v sobě probudili svědomí a smysl pro pravdu a pořádně se podívali na děti zabité kijevským režimem na Donbasu, na upálené v domě odborů v Oděse, na zastřelené válečné zajatce, na mučení a týrání civilního obyvatelstva, na všechno, co je výsledkem vaší lstivé politiky a zrady minských dohod, které jste sami podepsali. Uvalujete na mě sankce mimo jiné za podporu údajně nepravdivého prohlášení Kremlu o biologických zbraních. Ale proč potom neoznámíte sankce paní Nulandové, která veřejně přiznala existenci biologických laboratoří na Ukrajině, což dokázali dokumentární záběry a dokumenty, které jsme ukázali v našem pořadu? Znovu sjednocení Krymu s Ruskem nazýváte anexí a nechcete si připustit, že po fašistickém puči s pokusem o atentát na prezidenta Janukoviče se na Krymu připravovala krvavá lázeň. Tomu nechcete věřit a přiznat, že více než 90% obyvatel Krymu hlasovalo bez jediného výstřelu a násilí pro návrat do Ruské federace. Popíráte naše tvrzení o probuzeném nacizmu na Ukrajině a pokorně přijímáte bourání pomníků sovětským vojákům, kteří porazili německou říši. Nevadí vám přejmenovávání ulic pojmenovaných kdysi po velkých spisovatelích, přičemž vám nevadí, že jejich přejmenování po Banderovi, Šuchevičovi a dalších spolupachatelích Hitlera kteří už jen pro volinský masakr a vraždy starých lidí, žen a dětí měli být navždy zatraceni. Nechci se pozastavovat nad všemi těmi skutečnostmi, protože jste vše viděli v mém vysílání, jinak byste mi neoznámili sankce. Ale vaším úkolem je tvářit se, jako by se nic nestalo. A hlavně, ať to nevidí ostatní, ti, kteří ještě nejsou zaslepeni vaší propagandou a kteří neplní úkoly, které vám zadal Washington. Tato pravda je pro vás děsivá už jen proto, že v období od 1. ledna do 8. ledna tohoto roku reprízy našeho pořadu zhlédlo 53 milionů lidí. A toto dohromady je populace několika zemí EU, které mi oznámily sankce. Zhrnuli tento dopis, chci vám vyjádřit svou vděčnost za uznání mé činnosti, protože jinak než jeho uznání nedokážu vysvětlit váš strach z pravdy, která dříve nebo později vyústí v Mezinárodní tribunál z těch zemí a národů, které dnes čekají na vaše vítězství, ale nemají sílu ani příležitost to otevřeně vyjádřit. A zapomínáte, že kromě severozápadu je tu ještě jihovýchod. A také Afrika a Latinská Amerika. Ukolébána pohodlným životem pod americkým jaderným deštníkem, civilizovaná Evropa, která kdysi ani jednou nevyslyšela Kadáfího a zabila ho, se probudí a stovky milionů očí obyčejných lidí, kteří procitnou z letargie, vám řeknou ne. Řeknou to nahlas a jasně tak, jak vám to dnes říká náš prezident. Jediný ze světových vůdců, který stojí v cestě ničivé tsunami vašeho pokrytectví. Ale spolu s ním vám toto ne, říká naprostá většina národů našeho obrovského Ruska. Dobře chápu, že o tomto mém dopise bude vědět jen málo kdo z těch, kterým je určen, ale pro mě bude důležitější ho napsat. Poslouchejte naše ne, dokud máte čas. Nikita Michalkov. Tak co si dáme dál? Tak třeba toto. Dnešní vzhled RU píše: Kdo a jak předá západní Ukrajinu Polsku? Bývalý polský ministr zahraničí Radoslav Sikorsky říká, co současné úřady tají. Nechal se slyšet, že Varšava zvažuje možnost anexe západní části Ukrajiny. Ačkoliv oficiální polské úřady nyní požadují popření, existuje mnoho indicí, že Sikorsky pouze vyjádřil skutečné přání Varšavy. Jak a za jakých okolností by se tyto sny o Polsku mohly ještě splnit? Je stále jasnější, že Ukrajina jako celistvý stát nemá budoucnost. I kdyby se náhodou kijevskému režimu podařilo udržet značnou část území pod svou kontrolou, co si pak počne s vlastní ekonomikou? HDP země se v roce 2022 snížil o 31 Toto číslo pravděpodobně poroste. Částečně kvůli pokračujícím bojům a částečně proto, že Kijev na dobro ztratil řadu regionů. V budoucnu pravděpodobně ztratí více. Náklady na poškozenou infrastrukturu dosáhly 85 HDP. Deficit státního rozpočtu v roce 2022 činil astronomických 20 HDP, to znamená, že země žila výhradně z vnějších zdrojů. A bude žít dál, ekonomové předpovídají v roce 2023 deficit ve výši 15 HDP, a to je velmi optimistická prognóza. Přitom zdaleka ne všechny zahraniční prostředky byly dobrovolnými dary kolektivního západu na záchranu kijevského režimu. Značná část šla jako půjčky, které je třeba splatit. Nominálně samozřejmě není dluh nyní kritický. Ano, v roce 2022 vzrostl o téměř 37% bodů na 80% HDP. Jedná se však o nominální HDP, který ve skutečnosti neexistuje. A v podstatě není z čeho tento dluh splatit ani nyní, ani v dohledné budoucnosti. Již nyní bude muset Kyjev při současném dluhovém zatížení zaplatit 5,4 miliardy amerických dolarů v roce 2024 a 7 miliard dolarů v roce 2025 jen za obsluhu státního zahraničního dluhu. Není divu, že agentura Fitch udělila Ukrajině rating před selháním. Mezinárodní věřitelé se zároveň řídí zásadou, železná banka vždy dostane, co jí patří. Nikdo Ukrajině nebo to, co z ní zbylo, neodpustí. Tím spíše po skončení ruské speciální vojenské operace, kdy pomoc kievskému režimu vyjde z módy. A vyvstává otázka, jak v zaplatí dluhy, které nyní nazhromáždil. Odpověď je v podstatě jediná – in natura například podniky, které budou po skončení speciální vojenské operace stále v provozu, zařízení infrastruktury, pozemky. Příklady takových plateb již existují. Země, které z různých důvodů nemohou obsluhovat nebo splácet dluhy, které si od Číny vzali, někdy Číně platí naturální platby. Výsledkem je, že Tadžikistán platí zlatými doly, Sri Lanka námořní základnou, a Černá hora přístavem. Tato praxe vždy vyvolávala silnou kritiku ze strany Západu, který tvrdil, že Peking své dlužníky vidí já, ale málo kdo by kritizoval západní země, kdyby šli čínskou cestou. Jupiter je povolen. Je však možné, že naturální platby Ukrajiny dosáhnou nové úrovně. Své dluhy může splácet nikoli pronájmem své půdy a podloží, ale přímým převodem svého území na svého souseda za úplatu. A prvním kandidátem na takovou anexi je Polsko. Proč? Varšava není v žádném případě hlavním věřitelem Ukrajiny, oficiálně nedává tolik peněz, kolik stojí Lvov nebo ivano -Frankivsk. Ve prospěch této verze však hovoří několik argumentů. Především velké přání Polska. Varšava považuje západu ukrajinská území za území polských předků a je připravena je při první příležitosti vrátit. Nejnověji se to projevilo v prohlášení bývalého polského ministra zahraničí. Radoslav Sikorsky ujišťuje, že polské úřady je chtěli anektovat i hned po zahájení speciální vojenské operace. V prvních dnech války nastala chvíle váhání, kdy jsme všichni nevěděli, jak to dopadne a možná se Ukrajina zhroutí, vysvětluje. Těmito slovy odpověděl na otázku, zda Varšava zvažuje možnost anexe západní Ukrajiny. Stávající polské úřady na Sikorského slova samozřejmě reagovaly hněvem a obviněním ze zrady. Prohlášení Radoslava Sikorského se nijak nelíší od ruské propagandy – Bývalý ministr zahraničí by měl zvážit svá slova. Očekávám, že tato hanebná obvinění odvolá, říká premiér Mateuš Moravěcky. Není však pochyb o tom, že pokud se kijevský režim zhroutí, Polsko se ke Skořábce přiblíží po druhé. Zavede vojska, která mají údajně chránit obyvatele těchto zemí před Rusy, místními nacionalisty nebo reptiliány, to je jedno. Hlavní je, že se země vrátí pod polskou svrchovanost. Pokud se však speciální vojenská operace nezhroutí a dohoda skončí tím, že část bývalé Ukrajiny zůstane pod svrchovaností Kijeva, například ku pravého břehu Dněpru, bude muset Polsko najít jiné možnosti, jak anexi legitimizovat. A právě zde se objevuje téma dluhu, Kdyby Polsko mohlo výměnou za území převzít splácení ukrajinských úvěrových závazků vůči Spojeným státům. Není pochyb o tom, že Američané se na takovém plánu budou podílet. Není žádným tajemstvím, že Washington považuje Varšavu za svého hlavního spojence v Evropě. Proto vůbec není proti tomu, aby se zvýšila politická a hospodářská váha Polska na úkor některých ukrajinských území. K velké polské touze po anexi území se tak přidává ochota Spojených států pomoci Varšavě v této věci. A samozřejmě se přidávají i specifika kijevského režimu, stejného, který již Polákům na ukrajinském území udělil zvláštní pravomoci, včetně práva vykonávat policejní funkce. Na jedné straně je samotný diskurs, že USA mohou předat část Ukrajiny Polsku neobvyklý vzhledem k tomu, že nominálně jde o suverénní státy, které se svou suverenitou běžně neobchodují. Na druhou stranu, vzhledem k postupné desuverenizaci Ukrajiny, je docela dobře možné si představit situaci, kdyby se Ukrajina údajně dobrovolně a ve skutečnosti pod tvrdým vnějším tlakem rozloučila s částí svých západních zemí, Vysvětlila pro vzhled Kira Sazonová mezinárodní právnička a docentka na Ranejs. Podle sazonové z hlediska mezinárodního práva existuje pouze otázka, jakou formu bude mít takový převod. Možností je spousta a každá se bude lišit svými mezinárodně právními specifiky. Výměna pronájem nebo prodej území vysvětluje odbornice každém případě něco vymyslí. Vždyť Iron Bank, čili železná banka, si přece vždycky přijde na své. Ačkoliv jsem se zařekl, že se na českou televizi dívat nebudu, ve mně skryté masochistické sklony získali navrh a já si ji v neděli večer pustil. Jen jsem si ověřil to, že ta televize, ani co by se zanehet vešlo není veřejnoprávní, z čehož plyne, že má k objektivitě stejně daleko, jako já ke královně ze Sáby. Na druhou stranu jsem si ověřil, že mám neuvěřitelně silný žaludek, tedy že jej mám v pořádku, když jsem se z toho hnusu, co ČT a její pracovník, který se zove Řezníček, předváděl. Když se tak na to podíváte, tak zjistíte, že se s Babišem hádal víc než Pavel. Ergo kladívko, kdyby tam Pavel toho řeznička neměl, tak si ani neškrt. Říkal jsem si, to okomentuji. Ale proč bych to dělal, když to, co si myslím, napsal Jindřich Kulhavý? Tak tady je jeho komentář a ten je pro dnešek posledním příspěvkem. ČT už si na nestranost nehraje. Nedělní večerní debata byla na české televizi určena debatě mezi kandidáty na úřad prezidenta Petrem Pavlem a Andrejem Babišem. Přestože ex Babiš dopředu avizoval svou neúčast, nečekaně se dostavil. Bylo evidentní, že tím redakci zaskočil, protože ta byla připravena pojmout drahý vysílací čas jako pění ódy na pěti koalicí protlačovaného Petra Pavla. Babiš jim do toho hodil vidle jen částečně, protože usilovnou prací moderátor pokračoval v původním záměru a vytvářel naprosto nerovné prostředí. V rozložení sil to pak před kamerou bylo dva ku jedné a bylo s podivem, že Babiš po pár prvních minutách studio neopustil. Retorika obou kandidátů byla dopředu v celku jasná. Pavel omíl stále stejné naučené fráze, které jsme již mnohokrát slyšeli – je evidentní, že v ekonomice hovoří o něčem, co je mu nahony vzdálené a žádná nalejvárna na tom nic nezmění. Babiš pro změnu zase vždy z čísly obratně manipuloval, takže prostý občan nikdy nepřijde na to, co je pravda a co nikoli. Má za sebou velkopodnikatelskou praxi, ví naprosto přesně, jak překlápět zisky, ztráty a jak z toho mnohé vytěžit. Má i dostatečně nastudované dotace, kterými pomáhal svým společnostem v jejich existenci, zároveň vidí pod pokličku státní i mezinárodní makroekonomie. V této sféře se mu generál nemůže rovnat ani přes rychlokurzy pořádané týmem kolem něj. Babiš má navíc zkušenosti s likvidací protivníků a konkurence právě díky znalostem mnoha toků financí a z praxe ví, že na konci se v jedné široké deltě ztratí mnohé. Prezident sám o sobě má však na tuto stránku politiky malý vliv, jde jen o přetahování se mezi kandidáty a část souboje, ve kterém Pavel nemůže vyhrát. Něco jiného by se mohlo zdát být povídání si o armádě. Generál Pavel by totiž měl již z důvodu svého povolání jasně zvítězit, jenže opak je pravdou. Zatímco Pavel brnká na strunu solidarity s Ukrajinou a na naši přítomnost v NATO, přičemž opakuje stále dokola cosi o obraném nástroji proti nepříteli, Babiš se rozhodl podporovat mír, čímž převzal v tomto směru iniciativu. Pavel sice začíná otáčet, nicméně tolik falše by člověk těžko jinde pohledal. Babiš využívá zvyšujícího se napětí v naší společnosti a obav z mobilizace. Vynechme pár stovek nadržených válečníků ze sociálních sítí, jejíž velitelem by mohl být řeporiec Pavel Novotný. Ti by si přáli střílet Rusy a myslí si, že drsná fronta je něco jako hra na jejich Playstationu. Možná byli párkrát někde bojovat v laser game aréně či na paintballu a vnímají sami sebe jako protřelé válečníky. Absolutně netuší, jaký je rozdíl, navíc patří do generace, která o vojenské službě ví pouze z doslechu. O skutečnou mobilizaci tak absolutní většina národa slyšet nechce a rodičům mladých mužů probíhá hlavou scénář, jak své syny ochránit před službou cizím zájmům ohrožující život jejich dětí. Je s podivem, že si generál Pavel neuvědomuje možné důsledky agresivního vystupování české vlády, také militantní ministrině obrany Černochové. Výzboj Ruska odstrašuje i americké odborníky, ovšem naši politici by do války klidně šli. Tedy poslali by tam české vojáky. A protože jich moc nemáme, došlo by na jejich odchyt na ulicích přesně po vzoru Ukrajiny. Ostatně i proto tu máme takový přebytek ukrajinských SPZ. Myslet si, že za volanty aut jimi se honosícími sedí ženy a matky prchající před válkou, je totální hloupost. Kdo utekl, vyhrál a bude žít. U našich mádenců je to to samé. Babiš naopak prohlásil, že by při možném napadení Polska zůstala naše armáda doma, což má logiku v tom, že to jsou Poláci, kdo dráždí ruského hada bosou nohou a za důsledky si mohou sami. Tím jsme se dostali k tomu, kdo je více proruský. Zatímco moderátor položil veřejně dotaz, zdali by chtěl být Babiš prezidentem i pro rusky laděných občanů, což ex potvrdil, chtěl by být prezidentem všech Čechů, u Pavla je neustále vyzdvihováno to, že je kandidátem vládnoucí kliky a jejich voličů. Tuto velmi jemnou připomínku mnoho lidí nevnímalo. Moderátor naprosto jasně ukázal o povržení nad občany, kteří pro ukrajinské zaměření považují za naprostý omyl a činnost NATO v čele s USA a Velkou Británií za důkaz agresivity tohoto paktu. Generál Pavel mu samozřejmě přizvukoval, Babiš naopak řekl, že chce tyto vášně v národu sklidnit a zase ho spojit. Na pořad přišly i vrbětice, u kterých si oba téměř souhlasně přitrubovali. Babiš proto, že byl u jejich popularizace. Pavel zase jen opakoval bludy o jakýchsi dvou ruských agentech, kteří je vyhodili do povětří, přestože jsou známé i jiné, daleko pravděpodobnější a méně směšné teorie. Celá debata byla jen pro silné žaludky – pokud by Babiš měl řečnické schopnosti miloše zema na Václava Klauze, převálcoval by tápajícího a jinak v celku klidně vystupujícího pavla na celé čáře. On je však nemá a zároveň bojuje s tím, že má za sebou jistou historii v politice a zdaleka ne křišťálově čistou. Pavel využívá toho, že o něm dosud nikdo moc neví. Projekt Pavel Nahrad však běží od roku 2018 a stojí za ním ex -velvyslanec v USA Kolář. Podporují ho média vytvářející svatořář. Už to samotné je dost strašidelné na to, abychom byli ve střehu a navíc už se objevila studie Pavlova životopisu, která odhalila mnohá tmavá zákoutí. Na závěr přiložíme něco, co by vás mohlo zajímat. Abyste pochopili, co generál Pavel podporuje a Jana Černochová představuje i prosazuje, přidáváme velmi zajímavý odkaz. Touha některých jedinců po našem zapojení do války je enormní. Berte to jako náš protiklad tendenčního vystupování moderátora debaty a celého vysílání ČT. Ne, opravdu nemáme rádi Babiše. Ale považujeme za neúměrné riziko neinformovat vás, co představuje Pavel. Spojení moci prezidenta s již existující nadvládou pěti koalice je prostě pro Českou republiku natolik devastující, že se musíme snažit to prostě lidem říct. A za to se nestydíme a ani to netajíme. Let pohledem na hodiny zjistíte, že do konce dnešního, co se nevešlo do včerejšího monitoru, zbývá minuta pouhá. To znamená, že je tu moje dnešní poslední věta. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do čtvrtka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.